bylo složitý. No, jako. Možná to bylo potom v druhém poločase to riziko velký, když chtěli jsme dát gol a udržet to nějakou dobu, pak jít ještě do většího risku, ale jak jsme dostali, soupeř dobře bránil a chodil do brejku, který umí, je na to připravený, tak nám šli do brejku, dali nám ještě dva góly a prostě bylo to těžký potom. Nevíte, že na oním udrnujeme kartony na kůč, pasaj je škálo vršiš suha, pr ne. Konštár je šifort, a i Delmir na fáze na kontr surmit, že ne jediným te. Je škáško keč pas a ty kartony na kůč. Deník Sport. Dobrý večer, měl bych dvě otázky. Za prvé, všiml jsem si, že jste chtěli změnit styl hry kolem té 40. minuty, řešili jste to tam s Vladimírem Soufalem, je to tak, to je první věc. A druhá věc je, nepřemýšlíte po takovýto facce třeba o rezignaci, když jste mluvil včera o tlaku, který na vás je? Nga minuta 20 filluat ndryshonit, filluat ta shpejtonit pak lojen, pas kësaj shuplake që pësuat, mendoni që duhet të doriqeni? Tak první otázce, neslyšel jsem ji, to se omlouvám. A tu rezignaci, samozřejmě se to bude řešit, to je jasný. Nicméně mojí povinností je teď připravit ten tým na neděli, což je krátká doba, takže a co s čím přijde vedení, tak to nevím. Pyetjen e parë nuk e dëgjova, ndërsa përsëri për këtë pyetje së dytë të dorëheqjes, sigurisht do të diskutohet. Por unë duhet përgatis me njerë ndeshjen më të afrë që është djelen, kështu që do të pres me qëfar do të vi kryesia e federatës dhe pasaj do të shofim. ČTK. Dobrý večer, trenére, už jste měl možnost vidět tu situaci, jak byl vyloučen újmý Chřítil, my jsme tam neměli připojení nahoře, takže jsme to neviděli. Myslíte si, že to opravdu byla úmyslná ruka? Kishit mundësi të shikoni situatën e kartonit kuq të dorës, ne nuk kishim shumë mundësi. Çfarë mendoni, e pat? Tak přiznám se, já jsem to neviděl teda ještě ani na tom na laptopu, co jsme měli dole. Takový zprávy, prostě ruka, že to i Mojmír říká, že prostě to šlo horní části ramene. Jo, když se tam dostával, jako ten míč byl nízko, takže se tam sklonil a dal gól, a nevím. Jo, když neplatil, tak jsem si říkal červenou kartu. Jo, takže to bylo krutý, jo, tady hned jsme hráli od 30. minuta, nebo to bylo. Nuk e pash, as nga teknologjia që kishim dispozicion poshtë, vetë lojtari më tha që kapi pjesën e lartë me të shpatullës, sigurisht ishte minuta 30, okej, në momenti që pësuam nuk ishte goli vlefshëm, thash okej, nuk është goli, por kartoni kuq ishte shumë. Impuls? Ja doj. Já vím, že se hrálo 10 od 38 minut, tak, ale přesto tři přímý střely na branku za 90 minut je strašně málo na to, aby jsme mohli pomešet na lepší výsledek, to je můj názor jenom. Díky. Un e kuptoj që kemi luajtur që nga minuta 38 me 10 lojtar, por të bësh 3 gjuajtje në port gjatë gjithë 90 minutave, besoj që është për ekipin ton fatale. Tak souhlasím, jako taky si představujeme, že budeme nebezpečnější těma střelama, že se tam budeme dostávat víc, ale bohužel prostě ještě to přehráváme, vymýšlíme a samozřejmě soupeř hrál velice dobře v obraně, šli jsme vlastně do 10, byli jsme o jednoho míň, těžký, složitý, to bylo ještě navíc rychlí hráči do breaku, takže taky bylo to riziko bohužel, který nevedlo k tomu, kýženým výsledku, ale bohužel nás to stálo potom ještě ty dvě. Jam shumë dakord me ju, ne përgatisim, ne duhet ishim më shumë agresiv, duhet kishim qenë më rezultativ në goditjet. Në momentin që shkuam me 10, gjithçka pastaj u vështirësua për ne. Përshëndetje, mister. Dobri večer, mister. Për mendimin tim keni luajtur më mirë se sa Polonia këtu në Tiranë. Ja si mislim që ste rali lip në Shpolsko, në Skaf, Tiranje. Ndoshta më duket se nuk e vlerësoni si duhet ende skuadrën tonë, se kemi thënë që ne do fitojmë në Shqipëri. Mislim si ka merit fare skuadra shqiptare në fitim. Po cenje një z vaši strani, že stale ne hapali ste jakoby tu silu toho mushtva, më falë edhe pjesën tjetër të fundit? Pjesën tjetër, ka në merit skuadra shqiptare, apo? Hrali ste një gris albanskim mushtvem? Tak hrali jsme s albánským mushtvem v Praze před mistrovstvím Evropy 20.
Kemi luajtur para kampionatit evropian në 2020 me Shqipërinë. A samozřejmě před měsícem. Edhe para një muaj kemi luajtur. Tam jsme viděli tu sílu toho soupeře. Samozřejmě znali jsme to i předtím, když jsme analyzovali toho soupeře, tak máte skvělý fotbalisty a Edini Forton keni skuadrës, keni lojtar shumë të mirë, cilët e treguan sot. Bo shikovni hráče, shikovni hráči. Lojtar të shumë të mirë, shumë të aftë. Keri umi, të cilët din të përfundojnë, din të realizojnë aksionin. Opravdu upřímně vám přeju hodně štěstí. Nemyslí ironicky, jo? Český rozhlas. Dobrý den, trenére, jak velká to je komplikace v boji o postup na Euro, protože Polsko vyhrálo, dostalo se před vás, díky. Ta je komplikovaná situace, për të kaluar në Europian, sepse Polonia paska fituar. Tak pořád je to těžký, ale pořád to máme ve svých rukou. Jo, byť jedeme, teďko máme doma vlastně Fajery a pak se jede do Polska, jo, kde když uspějeme, tak jako je to o nás, no. Është vështirë, por ne kemi në fatin në dorën tonë. Do të thënë, ne do lozim me ishujt Faroe dhe pastaj do shkojmë në Poloni, ne duhet i fitojmë këtë ndeshje. Bravo. Já bych na to navázal, vlastně teď jste se postavili do role, kdy se v Polsku musí minimálně remizovat, tak napadají už třeba myšlenky i na baráž, která by mohla být teda posledním záchytným bodem. Situace, na cílem dodemi, ještě je čartě. Na Poloni minimum, že dojet marin, dojet barazimi. Mendoni se dojet kjetně baráž në Portazjedu, kudy to škoj? Ne, tak samozřejmě musím přiznat, že o tom nepřemýšlíme, jo, pro teďko v této chvíli jako máme v hlavě tento zápas, no a pak teď přijdou ty počty a tak dále, ale vždycky je to na tom hřišti, jako o tom, to je. Nuk mendojmë kështu, është e vështirë, në këtë moment e kemi në kokë akoma këtë ndeshje, pastaj do të fillojmë të bëjmë ato numrat. Poslední otázka sport. Pytje e fundit për sport. Trenére, jak to nesete osobně, protože to 3-0 je opravdu jako těžký výsledek, myslím, opravdu fakt ve svý hlavě. Si mendoni, personalisht, si je shikoni, no, sepse rezultati është 3-0, çfarë thot kjo për ju? Tak samozřejmě 3-0 je špatný výsledek, jak to nesu, špatně to nesu, to je jasný, ale vždycky se potom kouká na to, jaký byl vývoj a tak dále, takže nechci se vymlouvat tady na to vyloučení, ale určitě, když hrajete potom poločas po 10, tak se to tam někdy projeví. No. Čertu jsem, rezultat je šumikej, 3-0 šumikej, nuk ndjem fare mirë, kjo është qartë, por nuk duhet kërkoj justifikim kartonin e kuq. Por kjo e vështirëson situatën, kur luan nga minuta 38-10 lojtar e vështirëson situatën, pavarësisht se nuk do që trajneri kërkoj justifikim kjo. Děkujeme za vaši účast na tomto utkání a přejeme hezký zbytek večera. Faleminderit që ishit pjesëmarrës në këtë ndeshje dhe shpresojmë që jemi së shpejti.